Druhý festivalový den nás přivítal zase horkem. Horkem a dusnem. Člověk nevěděl, jestli je ve střední Evropě nebo v Africe. Lidé při návštěvě Slonovratu možná navštíví místa, na které normálně nechodí. V širší centru města je živé a užijí si se svými rodinami, s přáteli právě tu pohodovou atmosféru tohoto krásného festivalu. Návštěvníci si mohli užít naplno, ať už venkovních scén nebo vnitřních scén, stejně tak diskuzních scén, které se rozjeli také. A jsem moc rád, že mezi nás zavítal jak Laďa Herián, pan Baxa, předseda ústavního soudu a především Tuvia Tenebom, izraelsko-americký spisovatel. V kostele svatých Janů dnes se odehrála jedna z výjimečných událostí i pro festival náš, kdy se promítal němý film s titulky, ale s živou hudbou. Nejsme ti, kteří poručí větru dešti, tak jsme museli vzhledem k počasí přesunout závěrečný koncert kapely Baron Trance do kostela svatého Václava. Slíbili, že poněkud upraví repertoár, dají to víc amplák a myslím si, že to bude taky úžasný koncert. Lidi byli skvělí a protože pršelo, tak jsme se sedlali do kostela tady v tomhle prostoru a byl to úžasný, nejkrásnější na celém světě.